Takže čau lidi, já vás vítám u mého nového videa. Je to taková nová série, něco jakoby nová série prostě. Tak pyrotechniky. Dneska si to otestujeme takhle vulkánky. Balení 6 kusů. Od 15 let to je. Jak to si můžete přečíst. Pokud by někdo chtěl. Jo, od Pyropointu. Takže jde se na to.